Írán po několikáté, tentokrát v německém provedení. Ale v německém provedení produkčně a místem, kde je režisér, jinak je film celý natočený v Iránu. Je to zase opět nějaké vyjádření toho, jak režiséři nebo tvůrci nesouhlasí se životem, byť tady mnohem, řekněme, klasičtější cestou. Je to takový dardenovský příběh o dvou milencích, kdy dívka pochází z vyšší společenské vrstvy, mladík z nižší, musí se scházet tajně, protože v Iránu je vlastně nesmírně složité nějakým způsobem randit, když použiju slangový výraz. A no, nejde to. Jako chlapec a dívka se nemůžou objevit spolu na veřejnosti bez toho, aniž by třeba u sebe měli povolení jejich rodičů, že můžou. Takže oni se vlastně jako potkávají na různých skrytých místech a doufají, že se jednoho dne budou moc vzít. Ale je tam podmínka toho, že on musí složit poměrně vysoký věno, na který nemá, protože pochází právě z chudých poměrů, vychovávala ho jenom sama matka, není tam vůbec jasný, jestli ten otec tam kdy existoval, což je samozřejmě další společenský handicap, pokud člověk nepochází ze Švédska nebo z plné rodiny, nebo z úplné rodiny. Takže je to vlastně jakoby střet toho mládí s tím tradičním, bez toho zobecnit, a zároveň je tam ještě tak jako kriminální zápletka, ve který vycítí ten hlavní hrdina, že by mohl třeba získat peníze na to věno, a samozřejmě toho dostane do dalších problémů, který třeba můžou ten vztah zrujnovat. V nejlepším slova smyslu je to sociální drama, kde zase se objevuje spousta aspektů země, kde je ten život vlastně strašně komplikovaný. No vlastně strašně politický festival letos. Ale takovým jako nenásilným způsobem, to je hezky. No každopádně, když jsi řekla, že ten film jde jako cestou nějakého tradičního dramatu, nebo jako klasičtější, ale já mám pocit, že v tom filmu je možná něco, co třeba já osobně jsem neviděla v iránském filmu, ale to nemám s tím takovou velkou zkušenost jako ty, ale že tam jsou scény pod vodou, což je prostě... A jakože ten film je dost jako vizuální, jako skvěle jako natočený a dynamický. A myslím, to bude vypadat skvěle v velkém sále. Právě výborný herecký výkony. My jsme dneska moc nemluvili o hereckých výkonech. Ne tolik, kolik by si zasloužili. No, ten hlavní hrdina je vlastně fascinující, jako ten, myslím, vlastně se jako, je málo záběrů, kdyby se neobjevil, a tento utáhne vlastně celou to jako tragičnost toho příběhu výborně, to je pravda. Ke scénám pod vodou se neumím vyjádřit. Teďka jsem mě donutila přemýšlet o tom, kolik scén pod vodou jsem viděla v iránském filmu. To je na esej dosti nepůjdu. Přesně tak. Oni hodně koukají na moře. Já vím, že tam jako je dost moře, ale mám pocit, že pod hladinou jsem nebyla v iránském filmu. Je to jako vlastně strašně vyzrálý film, možná proto natočil až v 45 letech, že se na něj dlouho připravoval a dělal si pečlivý rešerše. Ale není vlastně, jako člověk si u toho neřekne, jo, tuhle chybu tomu filmu odpustím, protože to je debut. Naopak tam to do sebe fakt jako vlastně všechno přesně zapadá, scénář je výborně napsaný a i ta režie je neuvěřitelně sebejistá, ať už právě nějakým tím vizuálním uchopením, nebo vlastně tím, jak ten příběh je propracovaný a ty jednotlivé etapy na sebe navazujou.